Ahoj, vítejte u dalšího LEGO vlogu. Jeden z vás mi napsal, že měl figurky pro děcka k nám do legovny za docela dobrý prachy, a tak jsem se rozhodl, že pro ně zajedu, a tak právě teď vyrážím směr Brno, beru sebou celou rodinu, aby jsme se podívali, co má v nabídce a jestli se nám to do legovny bude hodit nebo ne. Tak asi vyrážíme, ne? Já jsem na místě, sraz máme před IKEA přímo tamhle před vchodem. Dorazili jsme semka asi tak zhruba o 2 hodinky dřív, než jsme měli, takže máme ještě časy to celý projít. Tak se půjdeme podívat dovnitř, třeba tam taky nějaký LEGO vezmeme, že jo? Tak máme nakoupeno a vyřízeno. Majitel figurek se bohužel nemohl stavit sám, protože ho skladila nějaká nemoc, a tak poslal maminku, ale dívejte se, jo. Tohle to všechno jsme zehnali pro děcka do legovny, dokonce i ve stylový krabičce samla přímo z IKEA, takže by s tím ani nevyhodili ven. No a my se podíváme doma, co v tom bude. No a docela překvapivě, než jsem se k této krabičce dostal, tak byl víc než měsíc. A tím pádem teď až v únoru se spolu můžeme podívat, co v té krabičce vlastně je. Než se na to ale podíváme, tak jsem vám chtěl ještě ukázat, co jsem sehnal v IKEA. Sehnal jsem tam totiž tenhle ten rám a mám s ním určité plány. Zajímá vás jaké? No, to se rozvíte až v příštím vlogu. Pojďme už prozkoumat tu krabičku. No a tady je. A kdybych se rozhodoval, jak to nazvat, asi bych to nazval Samla plná štěstí a radosti. Za tu dobu, co tady tu krabičku mám, jsem už z ní nějaké figurky vycukal ven, protože jsme potřebovali pár výzev v legovně, které jste viděli už v minulých vlzích. A tak tu zbylo to, co tady vidíte teď. Ale vůbec to není špatný, když se podíváme dovnitř. Tak je to docela velká spousta zajímavých figurek, příslušenství a dalším věcem k ním. A co mě zaujalo asi nejvíc, je třeba tadyhle ta Wonder Woman, která bohužel nemá hlavu, takže má tuhle tu žlutou hlavičku, která k ní úplně nesedí, ale je super, myslím si, že dneska z ní budou mít radost a buď se mi podaří zahnat správnou hlavičku a doplním to, nebo ji nechám prostě jenom takhle. Jako další je tu třeba tenhle ten vozíček, který si myslím, že do města nebo do čehokoliv, co děcka vymyslí a postaví, se bude perfektně hodit a zase nám dostane další charakter do postavy. Tahle ta postava mi strašně něco připomíná. Ale já za boha vůbec nevím, koho představuje, kdo to je. Jediné, co víme, že má špatné nohy a že mu chybí ruce. Vůbec celkově tady postavičkám hodně chybí ruce. Jsou tu různá prázdná torza. Ale některá torza jsou fakt super, jo. Třeba toto. Tomu chybí zbytek dílků, ale je to úžasný torzo, který je super. Ladí s těma kalhotama. A opět, myslím si, že do legovny se bude skvěle hodit. Škoda, že není kompletní, asi bych se nějak odkoupil. A co mě baví, je třeba tenhle ten Steve, který jede na kole, jo. To je super. Kolo potřebuje do legovny 100%, protože jsme máme nějaké různé parky, máme tam různé stavby a kolo tam bude potřeba. Jen nevím, jestli na něm nechám toho Steva, no. Myslím si, že asi ne. Kostlivců taky není dost, to se samozřejmě do každé dětské stavby hodí, že jo? Stejně jako bezruký mimoň, ten se taky do každé stavby určitě hodí. Je tu prostě spousta a spousta věcí, jo. Tady je třeba Minecraftový prase, který by bylo pěkný, jenom mu chybí prostě přední nožky. Nebo možná zadní nožky. Asi zadní nožky. Takže je to takový pseudo prase. Je tohle taky pizza. A pizza, byť není figurka, se docela může hodit do nějaké stavby, do nějakého domečku jako občerstvení. Je to tahle ta figurka, která podle mě určitě nebude postavená správně, protože tohle je podle mě hlava Lloyda. Ale tuhle tu barvu helmy jsem já osobně ještě neviděl. No, nebudeme spolu procházet všechny figurky, vycukáme nějaké zajímavé a uvidíme. Tohle je třeba podle mě figurka z nějakého Hidden Sideu, ta je zajímavá, ta se mi líbí, ale nechat si ji samozřejmě nemůžu. Stejně jako tady Thora, tomu sice chybí vlasy a někde tady plášť měl, tady je, ale nechat si ho taky nemůžu, protože to nejsou figurky pro mě. Co je to ještě zajímavého? Třeba toto. Toto si myslím, že tady nemá druhou půlku. No, vypadá, že ne. A tak tu máme tak půlku tohoto oranžového meteoritu, který si myslím, že děcka dokážou taky už někdy použít. Tady máme skútr z další části pici, chybí mu tady madlo, doplníme, není problém. Nějaký skateboard. Tohle je zajímavý dílek. Tohle je totiž Homerova lebka, která byla u doktora Dlahy, který tady někde leží, ale není kompletní. A já samozřejmě nevím, kde leží, ale až ho najdu, tak vám ho ukážu. Mezitím vám tady ukážu ještě Harryho Pottera. Ten prostě v každém správném mixu musí být, stejně jako tady ta krabice z Minecraftu. Máme tu i Emmeta, takže pokud někdo z vás schání Emmeta, u nás legovně už ho máme. Co mě trošku mrzí, je tahle ta elfka. Tahle ta elfka je úplně úžasná figurka, která má štít, má super torzo, šaty, které mají tenhle ten zvláštní způsob napojení, ale tady k ní chybí hlava a vlasy. Já jsem to vyřešil nějak takhle. Vypadá to pěkně, ale prostě už to není ta správná elfka. No, nevím, jestli do legovny není škoda, ale jak říkám, nejsou to figurky pro mě. Nedá se nic dělat, jdeš k ostatním. To je nějaký zbytek Batmana. Tohle je zajímavá kombinace modrého Spacemana s kloboučkem,
který k němu vůbec nepatří, ale vlastně jako proč ne, i Spaceman bez ruky si může zajít na ryby, že jo. Další Steve. Figurka s nápisem Lego na zádech, ta se dávala v polybagu v Albertu. Nějaký pandulák s helmou. Toto je zajímavý. Mě zajímalo, jestli víte, co je to za figurku a jak má správně vypadat, protože takhle 100% ne. Tady je Benny, hele. Sice má trošku ožoupaný obličej, ale je to prostě Benny. Má i svoji prasklou helmu a je skvělej. Alex? Jmenuje se Alex? Myslím si, že jo. Pak je tu další figurka. Tahle ta je jedna z CMF, který já scháním, zatím jsem je nezehnal. A bohužel jí chybí hlava a turbán. Zatím jsem zbytek dílu nezehnal. No, nedá se nic dělat. Půjdeš taky do legovny. Jaká Ninjago nestvůra. Tady je cosi, což si myslím, že by mohlo být taky z nějakého Hidden Sideu, nevím. Želvička, to děcka oceníjou. Křídla Batmana, ale jsou trošičku znehodnocená. No, nejsou stejně na nic. Nějaký Ninjago samozřejmě nemůže chybět. Těch je tady docela dost. A dost. Stejně jako po různých Minecraftů, tady nevím, jestli ta čepica má být u tohohle toho, nebo tady u tohohle toho, těžko říct. Každopádně, jak vidíte, chybí obou ruce. Ručičky budu se ještě doplnit. Tady je miminko. To by se mi zrovna bývalo hodilo, protože moje miminko skončilo ve stromě, ale tuhle tu barvu mám ještě dvakrát, takže ho nechám taky do legovny. Vajíčko. Bílej pavouk. Tohle je taková zajímavá kombinace tří různých figurek. Z nich já poznám asi jen ten Minecraft. Žlutej Spaceman se špatnou hlavou. Nevadí, tady mu přidáme helmu. Tak jo, chybí mu ruce prostě. Je tady toho hodně, co chybí, tady třeba Emmet, který mu toho chybí taky hodně. Nebo například tady ta černá figurka, to taky vůbec nevím, co je zač, ale vypadá určitě zajímavě. Ale zase, myslím si, že má špatný nohy. Nějaký policisté. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. K němu nějaký lupiči, jeden. Tady lupič Spider-Man, OK. Kosmonauti nesmí v žádném správném mixu samozřejmě chybět. Sice má červenou ruku, takže z toho možná nepoznali, stejně jako 3PO v epizodě 7, ale je to prostě kosmonaut. Hej, ty vlasy by se hodily pro LSR. My už naštěstí máme, tak je můžeme dát tady té v hlavě, která nejde pryč, tak to uděláme opačně. A je z ní krásná policistka. Tohle a tohle jsou věci, které mě docela zajímají, protože to jsou Stormtroopři. Tohle je Stormtrooper prvního řádu a tohle je Stormtrooper Imperia, ale taky nejsou kompletní. Tady tomu chybí nohy a tady tomu chybí helma. Možná bych to takhle zkombinoval, tak to vypadá zajímavě, ale správně to prostě není. Toto by vás mohlo zaujmout. Znáte tuhleto figurku? A jaký má mít správný nohy? A co ještě chybí? To bychom třeba dokupy dát mohli. Tahle helma se mi strašně líbí, ale nic jiného tady té helmě není. Tady byla třeba super hlava na Wonder Woman, ale bohužel třeba zrovna tahle ta hlava je fejková, takže tahle ta hlava jde pryč a tohle torzo tam. Toto asi poznáte, jen má špatný torzo. U tohle Jokera je velká škoda, že nemá obličej, je takhle prázdný bílý, jinak by byl asi kompletní a bylo by to pěkná figurka. No, obličej třeba časem někde zaženem. Tady je nějaká Batwoman, samozřejmě špatný obličej. K tomu tady je Batman, ale taky, ten obličej úplně nesedí. Další policajt. Další Hidden Side. Tohle toho je škoda. Tohle je Star-Lord a podívejte se, jak dopad. Není to úplně věc, kterou bych se asi v legovně chlubil, a tak si myslím, že tu hlavičku prostě zlikviduju. A hodím tam jenom jeho torzo. Je tady toho fakt spousta, tady ty vozíky, ty by se hodily Rádesovi na letiště. Spider-Manova síť. Hele. Tohle byly super nožičky k Hansi Mulmanovi. A když tady trošku zapátráme, tak tady je jeho hlava. Já ty nožičky prohodím. A vy víte, že Hans Mulman je figurka, která mě v mé sbírce chybí. Jasně, tehle chybí příslušenství, nemá správné torzo a ty nohy jsou okousané, ale je to dobrý začátek a myslím si, že minimálně zatím zůstane tenhle Hans Mulman u mě a budu se tvářit, že mám vlastně tím pádem druhou sérii kompletní, dokud toho správného nezaženu a pak ho přidám taky do legovny. Toto by mě zajímalo, jestli víte, co je zač, protože si myslím, že je to taky spojení na několika různých figurek dohromady a vypadá to docela zajímavě. Skoro by to mohla být Jokerova hlava, ale není. Další policajt. Tady ta mikina je super, ta se mi líbí. A když ji v legu mě nevyužijou, tak si ji možná odkoupím. Pes, zvířat není lidost. Nějaký kaskadér. Tohle je zajímavá figurka. Ty vlasy mi k ní úplně nesedí, ale OK.
toto. Tomu to chybí takové zajímavé vlasy, které to někde jsou, ale nevím teďka vůbec kde. Nevadí. Ninja, Minecraft, tohle to je super, to se mi strašně líbí. A doufám, že to takhle budete využívat co nejvíc, protože borec s pytlem na hlavě, pecka. Prázdná torza. Špatná hlava, škoda. Další. Tady nějaká figurka s Fordem na zádech. Neznám. Dort, popelnice. Hele. Další Star Wars torzo. A někde tady je moje hlavička. Tady. Ale opět nic dalšího tady k tomu. Aha, tady ještě helma, hele. A v té je taky nějaká hlava. OK. To mě překvapilo. Dáme tomu správnou hlavu. A třeba postupně najdeme jí nohy, ale moc tomu nevěřím. Byl by to každopádně dobrý Imperial Gunner, ale má špatný ruce. Další figurína. Tohle to vypadá trošku jako Nebula, ale nejsem si úplně jistý, jestli je to z těch Mighty Micros. Zajímavý. Tady ta hlava, co jsem hledal, taky už má nějaké dobré věci za sebou. Mobil. No a prostě spousta a spousta a spousta dalších věcí, co vám budu povídat. Myslím si, že dneska bys toho mohl mít radost. Jak říkám, některé figurky už jsem jim tomu odvezl. Některé už jsou prostě pryč, už je mají v legovně. A co je na tom nejlepší, hele, co je na tom nejlepší, je, že tenhle ten mix obsahoval něco přes 150 figurek. Jo, samozřejmě říkám v různé kompletnosti. Něco tady bylo úplně absolutně nekompletní, něco je tu tak nějak jako půl na půl. Něčemu chybí ruce, něčemu chybí nohy. Něčemu chybí hlava, něco má jenom vlasy. Ale dal jsem z toho dokupy, jak říkám, něco přes 150 figurek, což si myslím, že je krásný. A víte, na kolik ta sranda vyšla? Normálně bych řekl, že si typnete, ale to byste asi neuhádli. Protože mě tenhle ten celý balíček, když nepočítám samozřejmě cestu do Brna, protože jsme se chtěli potkat osobně, vyšel na 2000 korun. To je podle mě za takovou haldu figurek pro děcka úplně super cena. A tak bych vám rád poradil, nebojte se koukat po bazarech, po marketplacech a tak podobně. Můžete tam najít spoustu dobrých věcí, třeba ruku, která se vám můžou hodit a nemusí být ani za velký prachy. Jenom bacha, ať si u toho nezraníte ruku. No a to už je vlastně úplně všechno. Já se těším, až tohoto krabici. Vezmu sebou zítra dneska do legovny, vezmu sebou ještě nějaké další lego, co se mi tu naschromáždilo. A s váma se těším u dalšího videa. Čau.